Zdravím tě, Lukáši. Ahoj, já tě taky zdravím. Lada mi vykládala, že spolupráce s tebou je pro ní velice inspirativní a vždycky těšilo, že fungujete na bázi v podstatě ústních dohod. Tak děkuju za kompliment. A pro mě je tohle to důležité, že je to takhle vnímaný, protože na tom je v podstatě naše rodinná firma založená. A my kolem sebe hledáme partnery, kterým, kde ta spolupráce a tahle ta důvěra může fungovat vzájemně a obou straně a vyhledáváme tyhle ty typy partnerů kolem sebe. Takže tohle to mě moc těší. Já jsem moc ráda, protože my vlastně celý ten projekt jsme se rozhodli opravdu vybudovat vztahově. Aha, je to dobře, já si myslím, že je to dobrá cesta, nebo respektive v tom dnešním světě je to i jediná cesta, jak vůbec něco velkého postavit a tam je ta důvěra strašně důležitá, protože pak se to projevuje i v tom samotném biznisu nebo v tom samotném projektu. Řekni nám teda, Lukáši, jak jsi se vůbec dostal k oboru, který děláš, že jsi se mohl vůbec prosadit a být hvězdou ve svém oboru? Já jsem v podstatě si udělal takový kolečko, že jsem prošel i od těch nejmenších firm, kde bylo jenom pár lidí, i po velkou nadnárodní firmu, kde všechno, kde jsem působil, tak prostě byla obrovská zkušenost a dávalo mě to nějakou inspiraci v tom, jak se vlastně věci dějí a hodně mě to pomáhalo v tom svém vlastním rozvoji. No a čím víc jsem jako pracoval pro někoho jiného a snažil jsem se mu pomáhat dosahovat těch jeho plánů a cílů a v podstatě i snů, tak mě čím dál víc docházelo, že bych se chtěl věnovat i těm svým. No a k tomu mě hodně pomohla naše rodinná firma, kde k tomu mám velké příležitosti a jsme se teďka hodně pustili do rozvíjení té naší činnosti. Dokázali jsme teď během posledního 3/4 roku udělat obrovský kus práce, byť ten cíl je pořád ještě vzdálený, ale podařilo se nám díky naší činnosti už i sezbírat nějaké ocenění, kde ve spolupráci s partnerem, tak při vyrábění produktů s licencí krtek, tak jsme získali ocenění Hračka roku ve dvou kategoriích, což je úplně skvělé. Je to naše první ocenění, které jsme kdy takhle získali a to bylo vůbec poprvé, kdy jsme se někam přihlásili. Děkuju. Takže k tomuhle tomu jsme se dostali víceméně i přirozenou cestou, protože tou výrobou se zabýváme už přes 20 let. A akorát v úvozovkách jsme jen začali intenzivně dělat to, co děláme a věnovat se. Vyjasnili jsme si, čemu se chceme věnovat, a tomu jsme se začali věnovat a v tom teďka pracujeme a snažíme se to rozvíjet. Přesně tak. Řekni nám teda, co bylo tím prvním impulzem, na co jsi slyšel a proč jsi se rozhodl podpořit život moderní ženy. Já jsem to cítil tak trochu jako povinnost se do toho zapojit, protože možná do toho je i mluví nějaká moje osobní zkušenost, kde jsem viděl, že když člověk si chce za něčím jít, tak potřebuje podporu kolem sebe a jak je důležité takovouhle podporu mít za sebou. Takže když jsem se o tomhletom projektu dozvěděl a našli jsme nějaké společné cesty nebo společné zájmy, že by to moje know-how nebo ta moje přítomnost projektu mohla být přínosem, tak jsem v podstatě neváhal ani chviličku. Sám moc dobře vím, jak je to prostě těžký najít zodpovědného partnera za sebou a mít tu podporu za zády, takže když se tady najde ten správný prostor pro to, abych tady tomu projektu mohl pomoct, tak jsem připravený a mile rád začnu s tou spoluprací. Děkuju. Já taky. Co si myslíš jako muž, proč by ženy měly být šťastné? Podle mě každý člověk, který chce být šťastný, tak by se za tím svým štěstím měl jít. I když samozřejmě pro každého to štěstí znamená trošku něco jiného. Ať už pro někoho to může být něco hmotného, pro někoho je to něco duchovního. Nicméně pokud to štěstí chce mít u sebe, tak by si za tím měl jít. Samozřejmě možná někdo šťastný být nechce, tak ho do toho nenuťme, ale ten, kdo chce být šťastný, tak budu jedině dobře, když se mu to podaří dosáhnout a myslím, že každý by měl být šťastný. Já jsem o tom zloby duše přesvědčená. Já si myslím, že každý může být šťastný, ale ne každý chce a ne každý si to dovolí. Tak. A potom i to úsilí je jako trošku takhle. To úsilí by mělo být věnované tam, kde padne na úrodnou půdu. Takže jak jsem říkal na začátku, tak v podstatě ta odpověď mě přišla tak trošku samozřejmá. S tím mě i trošku jako napadá, proč vůbec tahle ta otázka zaznívá. Jako proč se na to, nebo proč je takhle formulovaná.
Protože si myslím, že právě protože je tak na jednu stranu pro někoho samozřejmá a na druhou stranu pořád plno lidí si myslí, že nemůže být šťastný z toho a z toho a z tamtoho důvodu. Aha. Ukazují neustále prstem okolo, místo toho, aby si uvědomili, že každý si tu spokojenost a to štěstí nese sám v sobě. A já jsem ji položila zcela záměrně muži. A možná i trošičku, protože jsem chtěla slyšet, že je důležité, aby ženy byly šťastné, protože dokud nebudou šťastné ženy, tak nebudou šťastní třeba muži. Tak potom tu otázku chápu, když je to takhle položené, a děkuju za odpověď. A jo, jako já si myslím, že jsem na to odpověděl a pokud to mělo fungovat jako takové utvrzení v tomhle tom, tak za mě určitě. Děkuju, mělo. Tak jo, taky děkuju.